Vážení televizní diváci, vítám vás u 40. vysílání televizního studia Epigon. I v dnešním bloku reportáží se dozvíte mnoho zajímavých informací z Vimperska. Přeji vám příjemné sledování našeho zpravodajství. Ve čtvrtek 30. září proběhlo v obřadní síni městského úřadu ve Vimperku vítání nových občánků města. Slavnostního aktu vítání občánků se ujala členka rady města Vimperk Dagmar Rikrová. O kulturní program tohoto vítání občánků se tentokrát postaral dramatický soubor základní školy TG Masaryka Vimperk. Dovolte mi, abych vás srdečně přivítala ve slavnostním sále Vimperské radnice, kde budete přítomni přivítání nových občánků města Vimperk. Přivítání provede členka zastupitelstva magistra Dagmar Rikrová, matrikářka Helena Váková. Dále bude přítomná paní Marie Kurincová, manažerka poštovní spořitelny. Paní magistro, chtěla bych vám představit tyto nové občánky našeho města. Jsou jimi Richtářová Aneška, Randl Tomáš, Kjučuko Jan, Chalupa Petr, Winter Antonín, Maršík Adam, Šabol Petr, Kačurik Štěpán a Máchalová Lucie. Vítej dítě do tohoto světa, do tohoto neuvěřitelného světa. Vítej do světla a tmy, horka i chladu, dobra a zla. Vítej do světa lásky i nenávisti, pravdy i lži, času dobrých i zlých. Vítej na dlouhé lidské pouti, neboť na tomto světě se může stát cokoliv. Vítej dítě do společenství velké lidské rodiny. Vážení rodiče, přicházíte k nám do Vimperské obřadní síně s děťátkem v náručí a přinášíte jej ke slavnostnímu uvítání do života. Bude vždy a ve všem potřebovat vaši lásku, ochranu, trpělivost a péči, aby jednou mohlo říci: ach mámo, táto, láska domů staví a já jsem v té stavbě malíka mě. S láskou budete sledovat jeho první krůčky, poslouchat roztomilé žvatlání a do nekonečna budete odpovídat na jeho zvědavé proč. Často bude žádat o pohádku, protože v ní vždycky všechno dobře skončí, dobro zvítězí a zlo je potrestáno. A tak dozraje čas a váš maličký začne poznávat člověka, jeho úděl, lásky, touhy, překážky i uspokojení, které život přináší. Naučí se vážit skutky, bude objevovat nové hodnoty, za vaší pomoci a podle vašeho vzoru si bude vytvářet smysl pro čest a spravedlnost. A všechno ale teprve bude. Zatím vaše dítě čerpá sílu. Je jako živá pohádka na křižovatce velkého lidského štěstí. Vážení rodiče, na vás leží největší odpovědnost, kterou člověk nese, a tím je odpovědnost za výchovu dítěte. Veďte jej moudře a bezpečně na jeho životní pouti. Na této cestě vám jménem městského úřadu a zastupitelstva města Vimperk přeji pevné zdraví, hodně sil, trpělivosti i důslednosti při výchově vašich dětí. A jak přivítat vás, malí človíčkové? Tak, jak vítáme lásku, neboť z ní pochází celý tento svět. Přeji vám, aby se naplnily všechny vaše tužby. Přeji vám, abyste byli zdraví, silní, úspěšní i slušní a abyste byli hrdi na své rodiče i město Vimperk. Spíte, já spí, zavři očka.
Vimperské pracoviště Domu dětí a mládeže představilo své nové prostory. Domeček přesídlil do pavilonu základní školy ve Smetanově ulici. Před Domem dětí tu fungovala základní umělecká škola, která přesídlila o prázdninách do budovy střední školy Vimperk v Nerudově ulici. Vimperský dům dětí a mládeže, který je odloučeným pracovištěm DDM Prachatice, se dočkal také nového vybavení. Děti, mládež i dospělí, kteří chodí do kroužků Vimperského domečku, tak nyní mají k dispozici nejlepší zázemí v rámci všech pracovišť Domu dětí a mládeže Prachatice. Pro školství a pro to další. Jsem si udělala analýzu celého Jihočeského kraje, v jakém stavu bych řekla, jsou nejenom střední školy, zušky, domy dětí a mládeže, speciálky. A víceméně můžu říct, že jsem ve Vimperku našla takovou, bych řekla, pochopení i na radnici, kde jsme se samozřejmě s panem starostou znali. A našla jsem pochopení i s ředitelama tady škol, můžu říct, že tady jsou i přítomní kolegové. A my jsme prostě chtěli ten Vimperk tak nějakým způsobem, bych řekla, ne vylepšit, ale vytvořit podmínky pro to, aby tady bylo dobře i mimo školní výchově, tak i teda středním školám a i na základní škole speciálu. No a podařilo se nám to, že jsme ke konci srpna otevírali novou zušku. Jistě víte, že jsme spojili budovu krásnou, která byla zateplená v Nerudovce, tak je tam zuška, je tam učiliště, které se vystabilizovalo. A já, když jsem se právě byla podívat na pracoviště, můžu říct, kde děvčata pracovaly, tak mě bylo skoro úzko, v jakých podmínkách se tam pracuje, tak jsme vymýšleli, kdyby to bylo nejvhodnější umístit teda děti a mládeže. A pak jsme se všichni společně domluvili, že to je po zušce, která byla v těchto prostorách. Jsem velice rád, že jsme se sešli v takto hojném počtu a mám jenom pár slov. Do slova povídání jsem si vypůjčil tři oříšky od Popelky, s tím, že když pomyslně rozloučím první oříšek, tak chci poděkovat našemu zřizovateli, Jihočeskému kraji a paní doktorce Krejzové za to, že podpořila myšlenku přesunout pracoviště Vimperk do nových a větších prostor, protože si myslím, že za 20 let působení v těch malých prostorách si to pracoviště Vimperk zasloužilo a především si to zasloužili děti a tým, který tady pracuje. Rozmousknuli druhý pomyslný oříšek, tak chci poděkovat městu Vimperk a panu starostovi a celému vedení městu Vimperk za rekonstrukci, kterou tady v budově základní školy, kde jsme doma jako doma, provedli a především osobně jako ředitel chci poděkovat za to, že všechna vyřčená slova a všechny sliby, které byly řečené a nebyly napsané na papíře, byly ústně provedené, tak byly splněny. A toho si velmi jako ředitel vážím, protože to považuji za chlapské gesto. Takže tímto směrem druhý oříšek do Vimperka posílám. A třetí pomyslný oříšek, který rozlousknu, by jsem chtěl věnovat svým kolegyním na pracovišti Vimperk, které během těch tří měsíců, protože ten přesun začal už během letní činnosti a gradoval v měsíci září, tak se tady velice snažili, byli tady od rána do večera a